rád, vidíte u nás zvrát. Dneska jsou tady další levely od fanoušků. Dneska jsme na kritické hodnotě, máme tady jenom 3 levely. O můj bože, jestli já to všechno dneska dohraju, tak budu bez levelu od fanoušků. No tak doufám, že máte něco připravené. No, dneska začínáme levelem level 482 od Imsama. Prý by tenhle level měl být jednoduchý a já vím, že vy všichni mě trolujete, takže tenhle level bude vysoce obtížný, insane. Play at least on practice. No, to je epické. OK, very nice demon. No ty haďáku. Ho, bože. OK, pojďme tedy na to. Doufám, že to bude hezký level. Měl by to být hezký level. Podle těch komentářů. A je. Můj bože, já vždycky zapomínám na to, že tohle to je dekorace tam. Pod tím zeleným portálem. OK, design vysoce těžký, hezký, easy demon. Tak pojďme si dát practice. OK, opatrně. Tenhle začátek nevypadá až tak těžce. A tady máme nějakého aligátora, nebo co to je? Je to zvíře? Není to zvíře, co je tam napsané? Thanks něco? OK. Celkem těžká šipka, nelíbí se mi to. Co dá tady na nás čeká? OK, robot. Nevypadá až tak těžce, ale já robota nesnáším. Geodash 2.2 už existuje 2,5 roku, se mně zdá, že já jsem se ještě pořád nenaučil toho Spidera. Bože, to se ještě se netěší na ten swingcopter. OK, míč nevypadá až tak těžce. A kostka, OK, zatím celkem jednoduché. Tady je to takový easy demon, bych řekl. Aha, tak tady na 69 se dostáváme na tu nejtěžší část levelu nejspíš. Bože, co to je tady tohleto? Ale vypadá to celkem krátce tady ta část, ale tady asi na normál modu budeme končit. A ano, tak dohrajeme to do 69. Dáme si takový challenge. Dobře, zbytek takhle dohrajeme na practice. A tahle ta malá šipka, to nemyslíš vážně. To je ještě horší než tamto. O můj bože, tahle ta část je úplně nádherná. Když se úplně odlišuje od toho levelu, ale vypadá nádherně. OK, a to je konec Dragoneska, subs, Miloš. O, žádný gamingas. No tedy OK, to samozřejmě nevadí, ani tady žádný dedicate. O ne, to je tak depresivní. OK, pojďme to tedy zkusit aspoň do těch 69%. To by ještě nemuselo být až tak těžký. OK, 14%, už se posunujeme. Dobře, konečně šipka. Teďka letíme, 18%, už budeme skoro ve čtvrtce. Tím easy levelem si asi myslel easy demon. Jestli to dobře chápu. Dobře, aha, už se někam dostáváme. O ne, robot! OK, co teďka tady bude, já nevím! UFO, 32. O můj bože, to bylo epické, já jsem tak čekal, že tam narazím. A já jsem se dostal do třetiny, bože. Dobře, samozřejmě, aby jsme to level jenom nehráli. Tak jak bych mohl nějak okomentovat design. A je. Teďka nevím, jestli je to nejlepší. Když už je tak daleko. Bože, tak počkáme s designem. Teďka co je tady? O ano, UFO, já vždycky zapomenu. Abych to taky jenom nehrál, abych taky okomentoval design, protože vypadá absolutně epicky. Tak co bych na tohle řekl? Je to absolutně nádherné, připomíná mě to featured level. Takže by to taky mohl být featured level. OK, block design bychom mohli ohodnotit. To by se ještě podíváme na začátek. Block design je hezký, ale je jemně obyčejný. Ale i na to, že ten block design je jednoduchý, je moc hezký. Dál tady vidím tyhle ty glow efekty, takové typické, ale absolutně nádherné, moc se mi to líbí. A moc rád takovéhle styly levelu. Pozadí je hezké. Sice taky jemně obyčejné, ale taky s tím uznat moc hezké. Když se zaměříš na to pozadí a pak se zaměříš na to popředí, tak si všimneš, že je to možná jemně obyčejný. Ale tak strašně hezky to všechno do sebe zapadá. Možná tady to je všema těma glow efektama. Ale tak všechno to hezky do sebe zapadá. Takže rozhodně by to mohl být aspoň feature nebo epic. A mohl by to být epic. Já si myslím, že bych častěji měl hodnotit takhle ty levely, ať víte co vylepšit a tak dál. Ale tady vlastně ani nevím, co by vylepšit, je to hezké, moc hezké. Dobře, tak jdeme na to, teďka tady bude UFO. Ale jediný problém s tím ale glow efektama je, že je na nic nevidím, absolutně to všechno pro mě zmatené. OK, dal jsem si ještě jeden practice. Když se dostane, že tady všechny ty haďácké na začátku věci,
Tak potom by ten level neměl být tak těžký. Ale musíme si dát pozor. Tak, teďka bude UFO. To je nejtěžší. Já tady vždycky zapomenu skočit. Já ty glow efekty tak nesnáším, jak to svítí. Přesto vůbec nejde vidět. Kdyby tohle byl layout, tak by to bylo mnohem jednodušší. Při layoutu vidíš krásně, co máš dělat, ale je to jenom layout, tak to nevím. Jestli by byl epic. Ale teďka, když se na ten level dívám, tak se mě ani nezdá tak těžký, takže přeci jenom možná nejsi haďák jim sámo. Ne, nedostali jsme se přes na 69, to mohlo být tak epické, 70. Já bych ještě možná chvilku pokračoval, možná bychom to aj dokázali se dostat na tu 100, uvidíme. No a taky bych měl možná pochválit gameplay, protože se mi moc líbí, teda. OK, dostali jsme se na 69. Asi už se dá tedy nedostaneme, ale byl to nádherný level, možná ho ještě někdy dohraju, někdy za kamerou, protože gameplay nádherný, všechno pozadí, popředí nádherný. OK, co bychom napsali za komentář? Tohle už nemůže být lepší. OK, pojďme tedy na druhý level, doufám, že mi to nezničí chuť a že to bude taky krásný level. A druhý level tady máme Gaming Gay is Dead od XXX Roxix. OK, Gamigas tedy sice nikdy neumírá, takže tenhle ten nadpis je clickbait. No ale tedy OK, co nám k tomu píšeš? Gaming Gay no dead? Ha! We will see. Oh ne, to bude nějaký haďácký challenge. For Gamigas verified a Yazerplay. Oh ne, Yazerplay. Bože. No už se bojím. Tak prosím tě, neznechuť mi chuť. OK, 20%. A tam vidím to si připravený. Tak to už se teďka bojím. Dobře, tady to moc nechápu. Aha, to musíš že sknat timeout, OK. Tam se mě zdá, že vidím nějakou waveku. A je. Ale přece jenom to nevypadá až tak těžký. O ne, aha, co je? A toto je co? A toto je co? Dobře, practice. Třeba to nebude až tak těžký. Aha. Jestli to chápu, my budeme muset jít turma. Přece jenom to aha. A tady je ta haďácká část. Dobře, no nevím. Vážně nevím, jestli je to těžký nebo je to lehký. Bože, uvidíme. Bože, tady ten portál, to je tak otravný. To prostě takhle skočím. Aha, tak teď to fungovalo. Dobře. Ale velkou většinu času to nefunguje. Dobře, teď tady bude nějaká ta haďácká část. 60%, no tak. Už jsme skoro ve dvou třetinách. Dobře. Možná bychom se mohli podívat na třetí level. Který doufám, že nebude tak hnusácký. A třetí level se jmenuje Call Breaks od Shadowbrna 1. Prý by ten level měl být špatný. Začali jsme ten level před 2 rokama a zapomněli jsme ho dokončit. A dokončili jsme to potom. A že prý je to hnusný. Špatné barvy. Bože, ne. Beautiful level. Tak doufám, že tohle není nějaký troll. OK, pojďme se na to podívat. No, OK. Zatím to nevypadá až tak špatně. Ano, sice ten pozadí skoro nulový. A ten block design je takovej. Sice akorát, ale. Tak přeci jenom nemusíme hned říkat o svých levelech, že jsou hnusný. Ale OK, přece jenom to nevypadá až tak špatně. Dobře, pojďme. Ani to nevypadá až tak těžce, což je epické. OK, posouváme se. Já bych si asi nejspíš dal practice, ale přece jenom to není až tak špatný, tak čekal jsem něco horšího, čekal jsem třeba layout, ale tohle není tak špatné. OK, teď se dostáváme tady k nějaké šipce. OK, ta nevypadá až tak špatně. A tahle část není hezká, ale no tak. Dobře, teď je tady robot. Vypadá to těžce tenhle robot. Dobře, co nás tady na nás dál čeká? OK, Dobře, ale tady to taky nevypadá nějak špatně. Call breaks, thanks for playing, oh můj bože, to už je konec. Aha, ještě ne, už jsem si myslel, že bys mi odpustil těch 30%.
Dedicated to Fifko, Gamigas, PlayerGeot, Jakubko 2005, Jazzerplay, o epické. Ale tohle se mi zdá, že je z Lonely Travelu, tady tohleto. Okej, okay, o ne, tyhle ty portály, ty mě štvou celkem. To já nesnáším v každém levelu, proč to musí být skoro v každém levelu takhle ty portály vedle sebe. Jestli si taky teďka všiml, nebylo aj tohle pozadí v Lonely Travelu? Ha? Dobře, ještě jednou jsem si dal practice a jediný těžký části by měly být na 30% a tam jeden spider takovej. Takže možná by nemuselo být to být až tak těžký, ale tady ta šipka na 30% je neuvěřitelně otravná. A tohle taky extrémně nesnáším, to je taky jedna z nejtěžších částí. Aspoň, že teda jsou na začátku a není tak těžký se k ním dostat, ale... A 33 jsme ve třetině. Konečně jsem se přes tu šipku dostal a tak hnedka se musel narazit. Klasika Gamigas. O můj bože, dostali jsme se do půlky. No tak, prosím, už to musíme dokončit. Bože, mě už tady teče pot z obličeje, všude mám pot na ruce. Proč musí být takový vedro? Tak teďka pozor, teďka pozor. Jsem nervózní jak svině. Thanks for playing, to není konec. Ne! Tam byl konec, chápete to? Ten jeden, kdybych se ten skok nepodělal. Mohl jsem to už mít hotový, bože. Tak pojďme, jdeme, hype. Oh, bože, konečně jsme to dokázali, doufujeme, že tady není nějaký haďácký skok nakonec. O, oh, ano, není. Bože, tenhle level. Tenhle level. Ano, byl špatný, ale přeci jenom nebyl až tak špatný, že byl až tak strašně špatný. Dobře, byl to takový, dal bych takový servičkový harder, dáme samozřejmě like. Počkej, nedal já se těm minulým levelům like. Jo, aha, ale nedal jsem tomu raid. Level 482, ok, byl to takový osmičkový insane, ok, pojďme ještě na Gaming Game is Dead, podle mě by to mohlo dokončit Gaminga z budoucnosti. Okej, Gamigas z budoucnosti, děkuji. Já už toho mám prozatím dost, všude se potím. Dáme like, podle mě by to mohl být takový šestkový harder. Gamigas už asi napsal komentář. Já doufám, že jste si užili dnešní video. Uvidíme se u dalších videí. A čau.